V malém obchůdku v Litoměřicích, v kterém vám nabídnou mnoho masáží, prodej přírodní kosmetiky, čaje, potravinových doplnků anebo svíček, se konal již druhý vonavý workshop. V podstatě je to taková akce, kdy si lidi z Litoměřic můžou k nám přijít a se zástupkyní firmy, která nabízí olejíčky a vonné esence, si můžou namíchat svůj vlastní parfém. V loňském roce workshop navštívilo okolo 5 desítek lidí a nejčastěji si vyrobený parfém odnášeli domů jako vánoční dárek pro své blízké. Parfémy se vyráběly z rostlinného oleje a eterických olejů. Snažíme se zpestřovat nabídku našeho centra o workshopy, ale i besedy nebo přednášky, takže už tady pár akcí proběhlo, ale tahle ta teda byla asi nejúspěšnější vedle prezentací o homeopatii. Nejbližší přednáška na téma homeoterapie a její využití v domácí lékárničce se plánuje na druhou polovinu ledna.